Dobrý den, ahoj. Vlivem situace, jaká teďka je, tak u mě došlo k dost významný redukci koníčku a aktivit, který provozuju. A v podstatě základní dvě věci, se kterých jsem živý, tak je to, že chodím do dílny a trávím víc času na počítači. Říkal jsem si, že hodně z vás je na tom třeba podobně, tak mě napadlo zpříjemnit si tady ty dva středobody našich existencí a udělat takový seriál, kde by každý natočil, nebo každý, kdo bude chtít, natočil kraťoučký video ze svý dílny, kde by ukázal, jaký má stroje, na čem třeba zrovna dělá. Protože nevím, jak vás, ale mě docela to zajímá, jak kdo to má, baví mě na takový videa koukat, tak jsem si říkal, že bychom se vzájemně o to mohli podělit. A já teda s tím začnu. Budu rád, když se přidáte, můžete komentovat video na YouTube, nebo tohle video taky nahraju do skupiny truhláři, řezbáři, dřevaři, nevím co. Víte, co myslím? Tam si myslím, že by se to mohlo chytnout, takže můžete komentovat i tam. A kdyby se chytlo třeba, já nevím, 5, 10 nebo víc lidí, tak mě to udělá radost. A když mě to udělá radost, tak jsem myslel, že bych z toho udělal takovou soutěž, že bych na konci vylosoval jednoho nebo tři z vás podle toho, jaká bude účast a poslal jim nějaký dárek, nějakou blbost samozřejmě, ale potěší třeba. No, takže toť moje myšlenka a začnu teda s ukázkou svojí dílny. Tak, tohle je teda hlavní část mé dílny, kde mám stroje. Vemu to nějak kolem dokola. A tady z levé strany mám nějaký ponky, stojanová vrtačka. Šuplíky tady mám daný ze starých psacích stolů, mám tam nějaký kování, nářadí tady nějaký polotovary. Je na dvířka profil. Takhle v těch skříňkách mám daný nářadí, aby se mě na to neprášilo. Tak to mám takhle udělaný ty dvě křídla otvírací. Koupil jsem si od Parksidu magnetický lišty. Musím říct, že je to super věc, tady jich mám hodně. Je to rychlý na ukládání a braní z toho potom toho nářadí. No, to jsou všechny tady ty věci, vemete, cvaknete zpátky, je to rychlý. No, nebudu se moc zakecávat, myslel jsem si, že to video by mělo mít tak 5 minut. Hoblice zabordelená, neuklízel jsem, ať je to autentický, tady je velký stůl s kobercem, což je pozůstatek z doby, kdy tady měl táta sklenářství. Na tom stole dělám hodně, je to dobrý na skládání nějakého nábytku. A tak, tady je pásová bruska, vodhouvka. Je dobrá, že se nechá sklopit o 90 stupňů, se tohle naklopí dopředu a vlastně je z toho hranovka. Teď jsem tady skládal nábytek, tady, tak jsem to používal spíš jako takový odkládací stůl. Tohle je zakázka, kterou jsem dodělal, vařenka, už jsem jednu takovou dělal, pak to viděl kamarád, chtěl taky takovou. Tamhle vlastně je ještě jedna pro ty stejný lidi, pro který jsem dělal tu první, tak se rozhodli, že chtějí ještě jednu, která bude jako podkroví. Freska. Neviděl jsem nikde u nikoho takovou ani na internetu, ale je to dobrá mašina. Tady má normálně zvětšovací stůl, jak to bývá na dvou tyčích. Ten se dá vyhodit, ten stůl. Místo toho se tam nasadí tyč, která je takhle po dílce a na tu tyč se dá položit čepovací vozík. Jo, tady na to je ještě podpěrný rameno na ten vozík. A tamhle k tomu vzadu, jestli vidíte, je podavač. Zajímavý na té frézce je, že vlastně nahoru a dolů neštelujete z hřídelí, ale s celým tady tím stolem.
Jo, ten se hejbe. Je to dobrá mašina, koupil jsem ji asi za 30 tisíc, takže řekl bych, že ne draho i s tím podavačem a udělám na ní všechno. Výkon má dvě rychlosti dopředu, dvě rychlosti dozadu. Tady je formátka od Feldru s předřezem na klápení kotouče. Pojezd toho stolu je asi 2,2 metru, takže všechny běžné věci truhlářský na tom vykutím. Tadyhle je ještě dlabačka, abych nezapomněl. Jak vidíte, tak na mý dílně převládají starý litinový mašiny. Co k těm říct? Všichni víte, jak to s nimi je. Spolehlivý stroje, nemá se na tom co rozbít. Když se to sešteluje, tak mě budou sloužit do smrti, jestli mě neomrzej spíš teda. Tady je oblovka, srovnávačka. Tu je dobrý, že tady to pravítko nemá dozadu tu štangli, takže kdybych to měl uzdit, tak nemusím do ní dělat díru, jak jsem to u hodně truhlářů viděl. No. Po srovnávačce protahovačka 62 nebo 3 cm šířka. Taky k tomu není moc co dodat. No, tadyhle mám odsávání, mám jenom jedno, takže ho přetahávám vždycky k tomu stroji, na kterém zrovna dělám, což mě se někdy nechce, takže kolikrát to ani neudělám. No, pak tady mám bordel, musím to nějak vyřešit. Plány jsou, i peníze někdy by byly, ale čas ten není nikdy, to znáte. Tadyhle je pásová pila, litinová a tak akorát velká, není to úplně taková velká mašina, jak na truhlárnách bývá. Já tady mám výšku stropu asi 2,5 metru a tady ta bude, já nevím, tak 1,80 m vysoká. No a tady mám svůj kombinovaný stroj, což byl vlastně první stroj, který jsem si koupil, když jsem začínal. Nic jsem neměl a potřeboval jsem všechno, tak jsem si koupil tady tu kombinaci. Je tam pilka, srovnávačka, protahovačka, fréska a dlabačka. A chtěl jsem to jeden čas prodat, ale naštěstí z toho prodeje sešlo. Bylo by mě to líto, protože to je fakt super stroj, nemůžu si to vynachválit. Tady mám uskladněný, no uskladněný to je silný slovo, ale prostě dřevo, nějaký odřezky. No, tadyhle ještě mám nějaký skříně, regály, v té plechové skříně tak mám ruční strojky elektrický a vzadu lednice, to je na barvy, na lepidla, aby vlastně, když tady třeba přes týden v zimě nejsem, tak ta lednice funguje jako zaizolovaná skříňa a neklesne tam teplota třeba tolik jako na dílně. No, takže asi takhle bych to ve stručnosti shrnul. Pak tady mám ještě další část dílny, kde to je jako taková ruční dílna, mám tam soustruhy, dělám tam takový truhlářský kurzy, ale to už jsem natáčel jinde, tak to teďka nechci zmiňovat. No, takže asi takhle bych to viděl jako takovou rychlou ukázku dílny a říkám, když se připojíte, budu rád, když se nepřipojíte, tak budem dělat jako, že se nic nestalo, ale doufám, že se připojíte. Naschledanou a těším se na vaše videa. Čus.